Takže my jsme minule začali s vlastními čísly a vlastními vektory matic. A já teda připomenu nejdřív, co už víme z minula. Jenom tak zkratkovitě a podíváme se dál a podíváme se taky, jak je to s operátory. Takže vlastní čísla a vlastní vektory matic. No a co jsme teda minule slyšeli? Slyšeli jsme, že když se budeme bavit o vlastních číslech, tak budeme uvažovat čtvercové matice. Čtvercové matice vždycky s komplexními prvky. A řekneme, že nějaké komplexní číslo je vlastním číslem matice A, pokud existuje... pokud existuje nenulový vektor, takový, že... a krát x se rovná lambda krát x. A tomu vektoru, takže tomuhle říkáme vlastní číslo a tomuhle vektoru pak říkáme vlastní vektor té matice a příslušný vlastnímu číslu lambda. A pak jsme taky zavedli symbol sigma a pro množinu všech vlastních čísel a říkali jsme, jakým způsobem je budeme hledat, tak to za chvíli připomenu. A zavedli jsme zase takovýhle symbol P lambda pro vlastní podprostor, příslušný vlastnímu číslu lambda. A to jsou všechny vlastní vektory příslušné vlastnímu číslu lambda, kam se ještě přihodí nulový vektor. Takže se to dá zapsat jako řešení vlastní vektory, neboli vektory, co řeší homogenní soustavu s takovouhle maticí. Tak to jsem jenom rovnou přepsala na levou stranu tady tu rovnost. A víme teda, jak hledat vlastní vektory, že se řeší takováhle homogenní soustava. A taky víme, jak hledat vlastní čísla. A ta vlastní čísla umíme hledat jako kořeny charakteristického polynomu. A tady zase jenom připomenutí, jak jsme definovali charakteristický polynom. Řekli jsme, že je to determinant matice A minus T krát jednotková. A jeho kořeny jsou teda vlastní čísla matic. No a zavedli jsme algebraickou a geometrickou násobnost. Algebraickou násobností vlastního čísla, geometrickou násobností vlastního čísla rozumíme dimenzi toho vlastního podprostoru. To znamená, ptáme se, kolik existuje lineárně nezávislých vlastních vektorů k vlastnímu číslu lambda. A u algebraické násobnosti ta se zase týká toho charakteristického polynomu, tam se koukáme v jeho rozkladu na kořenové činitele, ty kořeny to jsou ta vlastní čísla a koukáme se, kolikrát se tam které vyskytuje, takže algebraická násobnost je násobnost lambda jakožto kořene charakteristického polynomu. Jakožto kořene toho PA. No, a teďka, když si rovnou se teda dostanu ke vztahu mezi determinantem a vlastními čísly a posléze ke vztahu hlavně algebraické a geometrické násobnosti, takže teď už jdu navazovat na to minule a říkali jsme, tady u tohohle jsme se minule zastavili, co je to ta algebraická násobnost, takže když si jako lambda 1 až lambda k označíme všechna vlastní čísla, než tohleto jsou všechna vlastní čísla vzájemně různá. Vlastní čísla matice A. No a asi to začnu formulovat rovnou už jako větu o determinantu a vlastních číslech. Takže mám nějakou čtvercovou matici A, označím si lambda 1 až lambda k, její vzájemně různá vlastní čísla, tak potom platí pro její determinant, že je to součin těch vlastních čísel, ale musí se brát včetně algebraických násobností. Takže první vlastní číslo umocněné na svoji algebraickou násobnost
druhé vlastní číslo umocněné na svou algebraickou násobnost a tak dále, až to KT. A když to řeknete jednoduše, tak můžete samozřejmě říkat, že determinant je součinem vlastních čísel, jenom nezapomínejte na to, že ta vlastní čísla tam případně berete víckrát, když mají vyšší násobnost v tom charakteristickém polynomu. A proč tady ten vztah platí, tak důkaz znamená jenom napsat, jak vypadá charakteristický polynom, protože pak už se stačí podívat na jeho konstantní člen, když se hledá determinant. A když si napíšem, jak vypadá charakteristický polynom, tak my jsme ho minule vyšetřovali. Víme, že koeficient u nejvyšší mocniny je minus 1 na entou. A když teď využiju rozkladu na kořenové činitele, tak ten rozklad vypadá takhle. T minus lambda 1 a ta násobnost. Násobnost je právě algebraická násobnost, takže tady to číslo je a lambda 1 a tak dále, až po ten poslední kořen. No a teď už stačí se podívat, jak je to s hodnotou charakteristického polynomu v bodě 0, protože víme, že ta je rovna determinantu Ačka, když se tady dá 0, že jo, to jsme už minule říkali, tak když dosadíte 0 za to Tčko tady, tak opravdu dostanete jenom součin těch vlastních čísel umocněných na algebraické násobnosti a ty minus jedničky se tam vyruší. Takže tím je to tvrzení dokázané a co vy jste měli za úkol, bylo dokazovat, jaký je vztah mezi stopou matice a vlastními čísly. A tam se zase zjednodušeně řečeno dá říct, že stopa matice, což je součet diagonálních prvků, takže je rovná součtu vlastních čísel. A zase nesmí zapomenout, že je tam musíte brát tolikrát, kolik jsou jejich algebraické násobnosti. Takže platí takové hezké vztahy. A když máme teda vztah pro determinant pomocí vlastních čísel, tak ještě jako důsledek uvedeme, jaký je vztah mezi regularitou matice a vlastními čísly, takže regularita a vlastní čísla. A zase je to to, co jsem slibovala, že skoro v každé hodině je nějaká ekvivalentní definice regularity matice, tak tady se to taky děje, takže dozvíme se, že pomocí vlastních čísel se dá říct, když mám matici čtvercovou, pak platí, že je regulární právě když a teď není, jako každý to tvrzení sestavíte, protože když vidíme, jak vypadá determinant matice a víme, že podle determinantu se taky poznává regularita, že musí být nenulový, tak samozřejmě nesmí mít žádné nulové vlastní číslo. Takže regulární je právě, když nepatří nula do spektra té matice A, když nula není vlastním číslem matice A. A důkaz teda nemusím žádný psát, protože regularita znamená nenulový determinant a nenulový determinant znamená, že není ve spektru nula, že nulové vlastní číslo nemá. Takže další způsob, jak ekvivalentně poznat, že matice je regulární. No a teďka důležitý vztah. Takže teď budeme pomalu směřovat k takzvané diagonalizovatelnosti matic. To je to, co nás bude v té spektrální teorii hodně zajímat. A věta důležitá říkající, jaký je vztah mezi algebraickou a geometrickou násobností, takže vztah algebraické a geometrické násobnosti. A tu si ji ukážem, takže nech mám zase čtvercovou matici. Pak platí, že pro každé vlastní číslo že algebraická násobnost toho vlastního čísla je větší nebo rovna geometrické násobnosti. Takže takovýhle vztah mají mezi sebou ty dvě hodnoty. A než řeknu důkaz toho tvrzení, tak taková poznámka, protože pak u diagonalizovatelnosti matic bude hrát rozhodující úlohu fakt, jestli ty násobnosti se rovnají nebo nerovnají, tak speciálně, když je algebraická násobnost nějakého vlastního čísla jenom jednička, takže nech mám vlastní číslo, lambda ze spektra, a platí, že jeho algebraická násobnost je jednička,
tak pak už vím, že automaticky platí rovnost. Tak to je jenom taková poznámka, která se nám bude hodit pak v budoucnu. Takže když je algebraická násobnost jednička, tak ta geometrická násobnost, když tomu tvrzení věříme, ještě jsme ho nedokázali, ale platí, tak geometrická násobnost může být maximálně jedna. A teď ještě jednou, když zopakuju, co je geometrická násobnost, tak to je počet lineárně nezávislých vlastních vektorů k vlastnímu číslu lambda a samozřejmě aspoň jeden takový je, aspoň jeden nenulový vektor vlastní musí existovat, takže zas na druhou stranu to musí být aspoň ta jednička, jo? Tak je to menší nebo rovno jedné, aspoň jedna to je, tak už ta geometrická násobnost je právě jedna a najdete právě jeden vlastní vektor. No. A teďka teda, proč platí takovýhle vztah úplně vždycky? Takže důkaz té věty. Tak ten udělám tak, že si vezmu libovolné vlastní číslo, pro něj si nějak označím jeho geometrickou násobnost a ukážu, že aspoň tak násobným kořenem charakteristického polynomu to příslušné číslo lambda je. Takže beru si lambda libovolné. Libovolné vlastní číslo a označím si jako káčko geometrickou násobnost toho vlastního čísla, neboli existuje k lineárně nezávislých vlastních vektorů k tomu vlastnímu číslu lambda a ty já si taky označím x1 až xk lineárně nezávislé vlastní vektory k tomu lambda. No teďka mám teda vektory z prostoru Cn lineárně nezávislé a určitě je můžu doplnit na bázi, takže vezmu doplníme teďka ty vektory na bázi prostoru Cn a x1 až xn a teďka místo, aby jsme tu bázi uvažovali takhle zapsanou, tak si označím jako x matici, do které si ty vektory zapíšu do sloupečku, takže matici sestavenou takhle těch jednotlivých vlastních vektorů. No a ještě poznámka, než s tím začnu operovat dál, než se začnu koukat na charakteristický polynom, tak tahle matice je určitě regulární, protože má lineárně nezávislé sloupečky, takže označím x a x je regulární. Je sestavená z bazických vektorů. No a teďka takový trik, který se bude využívat častěji, tak teď ho uvidíte poprvé. A sice budu koukat na charakteristický polynom matice A. Budu se snažit ukázat, že číslo lambda je v něm aspoň k násobným kořenem. A teď místo, abych koukala na determinant přímo téhle matice, tak využiju toho, že u determinant součinu je součinem matic, součinem determinantu a napíšu si tady x na minus prvou dopředu, potom a minus t krát jednotková a x ještě z jedné strany. A protože determinant součinu je součin determinantu, tak dostanu, že je to determinant x na minus prvou, determinant tohodle a determinant xu a x na minus prvou jsou k sobě vzájemně inverzní matice, takže determinanty mají převrácenou hodnotu. Jo, neboli v součinu vám to dá jedničku, takže se opravdu hodnota nezměnila. A proč to dělám? Protože my si teď rozepíšeme, co je to tady vlastně za matici a z tvaru té matice bude moc hezky vidět, jaký tvar má charakteristický polynom. Takže se jdem si rozepsat tu matici x na minus prvou a minus t krát jednotková a x. A nejdřív to roztrhnu takhle, x na minus prvou krát a krát x, minus teda t krát matice jednotková
protože tady mám taky to x krát x na minus prvou krát x, což dá jednotkovou dohromady. A teď si rozepíšu teda, jak vypadá ten začátek. Takže tahle matice je sestavena z vlastních vektorů. To znamená, že já tady mám x na minus prvou krát a teďka v té matici se objevuje a na vektor x1, což je lambda krát x1. Potom další sloupeček je a matice a krát vektor x2, což je zase ten vlastní vektor příslušný lambda, takže se tady vyskytuje lambda x2. A takhle to pokračuje až do kátého sloupečku. Lambda xk, protože prostě těch prvních k vektorů tady jsou vlastní vektory příslušné vlastnímu číslu lambda. No a co je tam dalšího, to už mě vlastně tolik netrápí, takže tam jenom takhle píšu, že je tam pak a na xk plus 1, a na xn to končí, a krát xn teda, pardon. A od toho se odečítá t krát jednotková matice. Takže teď ještě jednou ten tvar přepíšu a už rovnou budu vtahovat do hry i tu matici x na minus prvou. Takže když se násobí matice x na minus prvou maticí x, tak vzniká jednotková. Neboli když vynásobíte x na minus prvou krát tím lambda x1, tak lambda jde dopředu, že jo, to je číslo. A x na minus prvou krát x1 je vektor, co má jenom na začátku jedničku a pak samý nuly, protože odpovídá prvnímu sloupci v jednotkové matici. Takže co já tady dostávám, je lambda a samé nuly. Teďka x na minus prvou krát ten druhý sloupeček, tak zase to samé, lambdu vytknu a x na minus prvou krát x2 je druhý sloupec jednotkové matice, neboli je to vektor 0, 1, 0, 0, 0. Takže celkově tam dostávám 0 lambda a samé nuly. A takhle se to děje ve všech těch prvních k sloupcích. Jo? Vždycky se násobí matice krát ten první sloupec až matice krát ten kátý sloupec a vznikají tady samé lambdy. Takže tohle je do těch prvních k sloupců se to chová takhle. A ty další sloupečky, ty tam nechám prostě napsané, to je x na minus prvou krát a krát xk plus 1 až x na minus prvou krát a krát xn. A teďka ještě, aby to odpovídalo celé té matici, tak v téhle matici na diagonále poodečítám ta čísla t. Takže tady bude lambda minus t, jo? Od celé té matice se odečítá t krát jednotková. Lambda minus t a tak dále. A tady dál na diagonále se taky odečítají ta téčka, tak to tam jenom takhle symbolicky vyznačím, že to pokračuje pořád dál. Takže od těch prvků, co tam už nejsou žádný nutně nulový prvky, ale všude tam poodečítám ta téčka. A z téhle z té matice já chci počítat determinant, neboli ten charakteristický polynom vím v bodě t, že se rovná determinantu téhle matice. Tak teď mám teda matici, která má tady v těch prvních k sloupečkách vektory tohohle z toho typu, jenom na diagonále jsou tam nějaká čísla, tak když budu dělat rozvoj třeba podle prvního sloupce, tak co mi bude vždycky vypadávat je lambda minus t, minus 1 na 1 plus 1 a škrtne se první sloupec a první řádek a jedu dál a zase vezmu lambda minus t, minus 1 na 1 plus 1 a první řádek, první sloupec škrtám a tak dále, takže dostanu postupně lambda minus t na kátou a tady mi zůstane matice, tady mi zůstane tenhle ten zbytek, čtvercová matice rozměru n minus k krát n minus k a z ní se počítá determinant a je to matice, která tady je nasypaný, jsou nějaký prvky, nějaký teda komplexní čísla a na diagonále poodečítaná téčka, neboli zase to má vlastnost, že je to nějaký polynom stupně n méně k. Takže tady zůstal polynom stupně n méně k. A ten mě vlastně moc nezajímá, protože já už jsem se v tuhle chvíli dozvěděla, že celkově ten charakteristický polynom je polynom, který má aspoň k násobný kořen lambda, a možná ještě větší násobnost má to lambda, to kdyby jsme se začali pak na to kvéčko dál koukat, třeba by se tam ještě objevilo, že má
ještě násobnější ten kořen lambda. Ale každopádně jsme se z tohohle tvaru dozvěděli, že algebraická násobnost lambda je aspoň káčko. A co bylo káčko? Káčko byla geometrická násobnost, takže tím je ukázáno, že v každém případě je aspoň tak velká algebraická násobnost jako ta geometrická. Takže tenhle vztah si pamatujte, ten budeme využívat ještě hodně. A teďka taková věc, která bude směřovat právě už k té diagonalizovatelnosti, tak to je tvrzení o existenci báze z vlastních vektorů. Báze z vlastních vektorů, tak kdyby vás tak napadlo, že byste si říkali, a za jaké podmínky najdu z těch vlastních vektorů celou bázi, kdy se tak stane, tak odpověď na tuhletu otázku pro libovolnou čtvercovou matici je, že báze z vlastních vektorů té matice A existuje právě když platí rovnost mezi algebraickou a geometrickou násobností pro každé vlastní číslo. Takže pro každé lambda se musí rovnat algebraická a geometrická násobnost. A možná zase dřív, než ukážu ten důkaz bude konstruktivní, on nám bude přesně ukazovat, jakým způsobem se báze z těch vlastních vektorů hledá, když máme rovnost těch algebraických a geometrických násobností, tak ještě možná taková poznámka, že když se vám taková báze z vlastních vektorů podaří najít, a sestavíme z ní matici, takže máme-li matici X sestavenou z báze, která je z vlastních vektorů, a ještě než vektory v té matici přísluší postupně vlastním číslům lambda 1 až lambda n, takže z vlastních vektorů příslušejících vlastním číslům lambda 1 až lambda n, přičemž teda rozhodně tím nemám na mysli, že by všechna ta čísla byla vzájemně různá, jo, klidně se můžou opakovat, tak když takovouhle bázi máme, tak potom platí, to jenom tak vypozorujeme takový vztah, co směřuje k té diagonalizovatelnosti, platí, že A krát X je to samé jako matice X krát diagonální matice, která má na diagonále právě ta vlastní čísla. Tak jenom zkontrolujeme, že platí takovýhle vztah. Tak když si rozepíšu po sloupečkách tu první matici, tak to je A na x1, A na x2 až A na xn. Když jsou x1 až xn sloupce té matice x, takže tohle je ta matice tady. A na druhé straně, když si vzpomenete, jakým způsobem se násobí, tak když já budu vyrábět první sloupec téhle z té matice, tak budu brát první řádek krát první sloupec, druhý řádek krát první sloupec a tak dále. A všimněte si, co se bude dít. Vždycky tady to číslo lambda 1 mi vynásobí první prvek v tom řádku a ostatní prvky mi to vynuluje. Takže vlastně jenom tím lambda 1 násobím vždycky první prvek v řádku, neboli celkově tím násobím první sloupeček, což je vektor x1. Takže tady je lambda 1, x1 a tak dále. Jo? Funguje to vždycky stejně, takže pak se tam objeví lambda 2, x2 až lambda n, xn. Takže skutečně, protože tyhle ty vztahy určitě platí, a krát x1 je lambda 1, x1, když prostě x1 je vlastní vektor příslušející vlastnímu číslu lambda 1, tak platí takovýhle vztah. A tenhle ten maticový vztah se dá přepsat ještě takhle. Ačko rovná se x krát tady ta diagonální matice krát x na méně prvou. A ten já dám takhle do obdélníku. Tohle to určitě udělat můžu, protože matice x je regulární.
a na tenhle vztah se za chvilku odvolám. Takže mi to vlastně říká, ta existence báze z vlastních vektorů mi říká, že já jistými úpravami umím převést matici na matici diagonální. A k těm úpravám, těm se říká podobnostní a budeme se jim dál věnovat. Takže ještě bych měla ukázat, že skutečně ta existence báze z vlastních vektorů odpovídá rovnosti algebraických a geometrických násobností u každého vlastního čísla. Tak to dokážeme ve dvou implikacích. Tak první implikace, když mám bázi z vlastních vektorů, tak když si uvědomíme, co znamenají geometrické násobnosti, tak určitě uvěříte, že když já vysčítám geometrické násobnosti přes všechna možná vlastní čísla, tak dostanu aspoň číslo n. Protože když mám bázi z vlastních vektorů, tak tam mám ke každému číslu nějaký počet lineárně nezávislých vlastních vektorů a celkově, když se koukám na všechna vlastní čísla, tak jich tam mám aspoň n. A co mi říká geometrická násobnost vlastního čísla, to se koukám na počet lineárně nezávislých vlastních vektorů příslušných vlastnímu číslu lambda, konkrétnímu vlastnímu číslu. A ta bude teda taky aspoň n, protože v této matici, v té bázi jich mám aspoň n a tady jich můžu mít případně ještě víc, což teda ve skutečnosti se neděje, ale z té definice to je takhle v tomhle tvaru zřejmé. Takže určitě aspoň n jich mám, sčítám přes všechna možná vlastní čísla. Pak další vztah, který platí, je, že určitě tohleto je menší než součet všech algebraických násobností, braný teda přes všechna vlastní čísla. A to je samozřejmě z toho důvodu, že algebraické a geometrické násobnosti jsou spolu ve vztahu, jaký jsem před chvíli ukazovala, že algebraická je vždycky větší nebo rovna geometrické. A poslední vztah, který mě zajímá, tak je, že tady to mi dá rovnost n. A to je jasné z toho, že charakteristický polynom matice, která má řád n, má stupeň n. A tomu stupni se rovná vysčítání násobností kořenů, že jo? Takže to odpovídá. A teď jsem se teda dozvěděla, že tady, protože tady je n, tady taky n, tak tady ve skutečnosti platí rovnost. A samozřejmě, že když tady platí rovnost a ty vztahy jsou, že algebraická je vždycky větší rovna geometrické, tak už se v každém kroku pro každý vlastní číslo musí rovnat. Takže tady platí rovnost a to už znamená, že algebraická a geometrická se vždycky rovnají pro každé vlastní číslo. Jo, takže na tu jednu stranu se jenom uvažují takhle vztahy mezi těmi algebraickými a geometrickými násobnostmi. A na tu druhou stranu se ukáže konstrukce báze. Takže teď předpokládám, že ty algebraické a geometrické násobnosti se rovnají. Nech mám těch různých vlastních čísel třeba k, lambda 1 až lambda k. A já si teďka postupně ke každému z těch vlastních čísel budu konstruovat vlastní vektory a z nich sestavím bázi. Takže k vlastnímu číslu lambda 1 já umím najít určitě tolik lineárně nezávislých vlastních vektorů, kolik je geometrická násobnost toho čísla. Tak teďka zavedu takové značení x1 s indexem 1 až x. A teďka kolikáte x mi g lambda 1, tolik jich umím najít. A tohle to jsou teda vlastní vektory k tomu lambda 1. A jsou lineárně nezávislé. Takže umím si najít tolik lineárně nezávislých vlastních vektorů, kolik je geometrická násobnost toho příslušného vlastního čísla. A abych nepoužívala dvojí značení pro různé vektory, proto tam dávám ty horní indexy. A ta myšlenka je teda, že pro každé vlastní číslo to takhle udělám, ke každému najdu tolik vlastních vektorů, kolik je jeho geometrická násobnost. Takže ještě k tomu kátému je tady vypíšu, takže to budou zase vlastní vektory x1 až x s indexem té geometrické násobnosti lambda k. To jsou vlastní vektory příslušné k tomu lambda k.
Zase lineárně nezávisle. A teďka důležité je, že když se rovnají geometrické a algebraické násobnosti, tak těchhle z těch vektorů dohromady je n. Jo? Takže celkově jsem dostala, sestavili jsme tímhle způsobem n vektorů z prostoru Cn. A teď musíme vysvětlit, že ty vektory tvoří bázy, neboli stačí vysvětlit, že jsou lineárně nezávislé. Všechny dohromady, jo? Že jsou lineárně nezávislé. Oni takhle jsou lineárně nezávislé v tomhle řádku, v tomhle řádku, v tomhle řádku. A my musíme ukázat, že celá ta entice je sestavená z lineárně nezávislých vektorů. Takže co se dělá, když se vyšetřuje lineární nezávislost? Vezme se lineární kombinace všech těch vektorů a abych se tady neupsala, a ve skriptech to máte zapsaný pořádně, tak já to tady napíšu schematicky. Takže co já teďka udělám, je, že udělám lineární kombinaci všech těch vlastních vektorů. Takže dělám lineární kombinaci tady těch prvních vektorů příslušných k vlastnímu číslu lambda 1, lineární kombinaci těchhle z těch a tak dále, až lineární kombinaci těchhle a položím ji rovnu nulovému vektoru. A chci ukázat, že celá ta lineární kombinace je triviální, že všude jsou ty koeficienty jenom samý nuly. Tak a teďka proč ty koeficienty budou nulové? Tak když by, já jsem to takhle jako schválně zapsala jako několik lineárních kombinací, tak když by tady ta první lineární kombinace byl nějaký nenulový vektor, nebo takhle napíšu, tohle to může být nulový vektor, anebo nějaký nenulový vektor. Jenže ve chvíli, kdy je to nenulový vektor, tak to znamená, že mám lineární kombinaci vlastních vektorů příslušných k vlastnímu číslu lambda 1. A když je to nenulový vektor, tak je to zase vlastní vektor k tomu lambda 1. Víme, že ten podprostor P lambda 1, ten vlastní podprostor je podprostorem, že když děláte lineární kombinace vlastních vektorů k danému vlastnímu číslu, tak zase vzniká vlastní vektor. Nebo nulový, jo. Takže možnosti jsou jenom dvě. Buď je to nulový vektor, anebo vlastní vektor k vlastnímu číslu lambda 1. A takhle to mám u každé z těch lineárních kombinací, těch jako mezilineárních kombinací. A teď si uvědomme, že kdyby nastávala teda situace, že některá z těch lineárních kombinací nedává nulový vektor, tak bychom vlastně měli součet vlastních vektorů příslušných různým vlastním číslům. Který by dohromady dával vektor nulový. Jo, měli bychom součet jejich prostě. Tady by vyšel nějaký vlastní vektor, nebo prostě v některém kroku by vyšel vlastní vektor, aspoň jeden, nebo by mohly vycházet i nulové, ale když by tam aspoň jeden byl, tak byste vlastně měli součet vlastních vektorů příslušných různým vlastním číslům dávající nulový vektor. A když máte součet, tak tam ty vektory vystupují s koeficientem 1 a je to spor s jejich lineární nezávislostí. Vlastní vektory příslušné různým vlastním číslům jsou lineárně nezávislé. A teď si teda ale v tuhle chvíli uvědomuji, že nevím, jestli jsem to minule dokazovala, tak tomu se radši ještě vrátím. Ale dostali bychom spor. Teda lineární nezávislostí vlastních vektorů příslušných různým vlastním číslům. Tak já se k téhle větičce vrátím, protože jsem ji asi teda minule neřekla a jenom teda budeme ji využívat, budeme se tvářit, jako že jsme ji dokázali o krok výš a vrátím se k ní. A když ji máme v ruce, tak prostě u lineárně nezávislých vektorů příslušných různým vlastním číslům, když z nich uděláte součet nebo jakoukoliv lineární kombinaci, tak musí to být jenom triviální lineární kombinace, protože jsou lineárně nezávislé.
Takže nepřipadá tady v úvahu, že by některá z těch lineárních kombinací částečných, protože každý z nich je nulový nebo vlastní vektor k různým vlastním číslům, tak nepřipadá v úvahu, že by některá z těch lineárních kombinací nebyla nulovým vektorem. Takže všechny ty lineární kombinace jsou nutně samé nulové vektory. A tady ta druhá situace nepřipadá v úvahu. A když už tyhle ty částečné lineární kombinace jsou nulové, tak to jsou lineární kombinace už lineárně nezávislých vektorů, protože tak jsem si je tady volila. A to už znamená, že všechny ty koeficienty, co v nich vystupují, musí být samé nuly. Takže celkově všechny koeficienty v té velké lineární kombinaci jsou samé nuly a je tím dokázáno, že těchhle z těch n vektorů je lineárně nezávislých. Jo? Takže máme n vektorů, které jsou lineárně nezávislé a tím pádem jsme sestavili bázi. Takže tady v téhleté větě je přímo návod, jak takové báze z vlastních vektorů konstruovat. Prostě ke každému vlastnímu číslu si najdete tolik vlastních vektorů, kolik je jeho geometrická násobnost. A to samozřejmě umíte, protože se jenom řeší nějaká homogenní soustava. Takže báze z vlastních vektorů budete umět konstruovat za podmínky, že máte vyšetřená vlastní čísla. No a já se teda ještě vrátím k tomu, co bylo v téhle větě potřeba, asi jsem to neřekla, tak to ještě tady sformuluju tu větu, co jsem potřebovala. Takže lineární nezávislost vlastních vektorů příslušných různým vlastním číslům. A to teda zní takhle, mám zase matici z CNN a vektory vlastní čísla lambda 1 až lambda k vzájemně různá. Vlastní čísla té matice A a k ní mám vlastní vektory, které označím x1 až xk. Takže to jsou vlastní vektory, které přísluší, teda x1 přísluší lambda 1 a tak dále, až xk přísluší lambda k. A to tvrzení zní, že pak ty vektory x1 až xk jsou lineárně nezávislé, takže to je právě to, co vám umožňuje tady v téhleté konstrukci, že vy vůbec nehlídáte tu vzájemnou lineární nezávislost, ta je automatická. Jo? Takže vy vždycky jenom hlídáte lineární nezávislost vektoru k danému vlastnímu číslu, ale už ne, aby mezi sebou byly nezávislí, protože to plyne z téhle věty, že jsou. A důkaz tohohle z toho tvrzení, tak ten udělám sporem a beru. Buď teda, co se může stát, když sporem předpokládám, že jsou závislé, předpokládejme, že ty x1 až xk jsou lineárně závislé, tak buď by mohl být první z nich nulový. A to se neděje, protože je to vlastní vektor, takže tahle možnost nepřipadá v úvahu. Tak to znamená, že existuje nějaký vektor mezi nimi, který je lineární kombinací předchozích a já si rovnou vezmu nejmenší takový index, beru nejmenší třeba ječko. Index je takový, že vektor x je lineární kombinací předchozích vektorů, takže x se rovná suma alfa i x i a ty to ičko jde od jedné do j méně jedné. Prostě x je kombinací předchozích vektorů. A teďka ukážu, s čím dostaneme spor. A ještě tady podotknu, že samozřejmě ty vektory x1 až x je méně jedna, ty už lineárně nezávislé jsou, protože kdyby bývaly nebyly, tak bych našla vektor s menším indexem, co je lineární kombinací předchozí. Takže ty x1 až x je méně jedna už tu vlastnost lineární nezávislosti mají. No a teďka, jak vyrobíme spor, tak když vynásobím maticí A ten vektor x je,
tak jednak je to vlastní vektor příslušný vlastnímu číslu. Lambda je, takže jednak můžu to rozepsat takhle a jednak si můžu to násobení maticí vtáhnout tady dovnitř do té sumy a dostanu, že je to suma alfa i krát a krát xi. No a a krát xi, protože jsou to taky vlastní vektory a jsou příslušné těm vlastním číslům lambda i, tak to dostanu celkově, že je to suma alfa i lambda i xi. Takže takhle vypadá z jedné strany ta suma a z druhé strany zase si místo toho x je napíšu tady tu sumu a lambda je vtáhnu dovnitř, takže dostanu, že ta samá suma se dá taky psát takhle. Alfa i lambda je xi. Jde od jedné do je méně jedné v obou případech. No a teďka už vyrobím spor, protože když já si teď ty sumy napíšu na jednu stranu, takže mám tady tu sumu a tady tu sumu jsou prostě stejné, takže já je teďka hodím na jednu stranu a dostanu na druhé straně nulový vektor, takže dostanu alfa i lambda je minus lambda i krát xi a na pravé straně bude nulový vektor. A teď už je to jenom lineární kombinace těch prvních je méně jedna vektorů, o kterých víme, že jsou lineárně nezávislé. Takže tady to číslo je nenulové, to jsou vzájemně různá vlastní čísla, takže žádný z těch koeficientů nulový není tady. A co to teda znamená? Mám lineární kombinaci lineárně nezávislých vektorů a dávající nulový vektor. Tyhle ty čísla mi nic nenulují, takže ty tam žádnou záchranu nehrají, záchranou roli a všechny ty alfy musí být tedy samé nuly. Takže z lineární nezávislosti toho x1 až x je méně 1 dostávám, že všechny ty alfy jsou nulová čísla. Nulová čísla pro každé to i od jedničky až do je méně 1. A to už je spor, protože ten vektor x je se teda ukazuje nakonec, že by to musel být nulový vektor. Jo, je sestavený z nulových koeficientů krát ty vektory xi, takže xi je nulový vektor a to je spor, protože to má být vlastní vektor. Takže to nejde, aby byly závislé, musí být nezávislé. Došli jsme takhle ke sporu. No, takže to byla ingredience, kterou jsme potřebovali v tom sestavování báze z vlastních vektorů, abychom právě tu vzájemnou lineární nezávislost nemuseli kontrolovat. A teď teda od téhleté věty, která se týká existence báze z vlastních vektorů, je jenom krok k tomu, aby jsme vyšetřili nebo rozuměli diagonalizovatelnosti matic. Já si radši zkontroluji, jestli jsem něco ještě nezapomněla. Ne, snad ne. Takže kapitola, co nás teď bude zajímat, se týče diagonalizovatelnosti matic. A nejdřív, než zavedem tu diagonalizovatelnost, tak si řekneme něco o podobných maticích. A ta podobnost, takzvané podobnostní transformace, to budou transformace, které nám zachovávají vlastní čísla a vlastní vektory a prostě všecko, počet vlastních vektorů, teda všechny vlastnosti spektrální. A hlavně vás tady naučím nebo podtrhnu to, že u matic, když vyšetřujete vlastní čísla a vlastní vektory a diagonalizovatelnost a tak, tak nesmíte provádět s těmi maticemi ekvivalentní řádkové úpravy, protože ty rozhodně nemají tu vlastnost, že by zachovávaly
spektrum nebo zachovávali cokoliv, co se týče spektrálních vlastností. Tak to tady vypíchnu, protože to se pak často děje, že tak nějak těm ekvivalentním řádkovým úpravám prostě věříte, že ty jako jsou všemocné a vždycky se hodí, tak v tomhle případě ne. Takže teď přijdeme teda, se budeme věnovat diagonalizovatelnosti matic. Diagonalizovatelnost. A nejdřív řekneme, co znamená, že jsou si nějaké matice podobné. Takže pořád se bavíme jenom o čtvercových maticích s komplexními prvky. A když takové dvě čtvercové matice máme, tak řekneme, že A je podobná B. Podobná B, pokud platí. Existuje regulární matice X, takže Ačko se dá psát jako XB, X na méně prvou. No. Teď mě jako taková ta podobnostní transformace až tak zajímat nebude, takže jenom tak podotýkám, že když byste si na množině matic vytvořili, nebo takhle, na množině matic se dá definovat ekvivalence pomocí podobnosti, takže aby jsme měli nějakou relaci ekvivalence, tak musíme mít vlastnosti, že ta příslušná relace je symetrická, je teda reflexivní. Reflexivní znamená, že A je podobná sama sobě, tak to vidíme všichni, že je. Tam úlohu TX hraje jednotková matice. Pak, že když A je podobná B, tak i B je podobná A, tak to je taky samozřejmě splněno. A pak ještě musí platit takzvaná transitivita. A sice, že když A je podobná B a B je podobná matici C, tak i A bude podobná C, tak to taky snadno dokážete, že platí. Takže máme takovou relaci ekvivalence na maticích. Můžeme si tam vytvářet třídy ekvivalence, čili třídy těch podobných matic a dívat se na to tímhle pohledem. A to jenom tak pro zajímavost. A co nás hlavně zajímá, tak jsou vlastnosti těch podobných matic týkající se vlastních čísel a vlastních vektorů, takže vlastnosti podobných matic. Matic a mějme tedy AB matice s CNN, které jsou podobné. A co pro ně platí? Pro takové matice platí, že mají stejný charakteristický polynom. A tím pádem, když mají stejný charakteristický polynom, tak samozřejmě i stejná vlastní čísla a stejné algebraické násobnosti, čili stejná spektra mají a stejné násobnosti algebraické pro příslušná vlastní čísla. Tak to napíšu takhle schematicky. Jo? Myslí se tím, že prostě když nějaké to vlastní číslo vyberete, tak algebraická násobnost pro tu matici A i pro tu matici B budou stejné. A za druhé, co platí, platí taky, že geometrické násobnosti jsou stejné pro jednotlivá vlastní čísla. A pak jenom tak pro zajímavost, protože už víme, jak souvisí vlastní čísla a determinanty a vlastní čísla a stopy matic, tak samozřejmě i determinanty budou stejné, když mají stejná vlastní čísla a stejné algebraické násobnosti. A taky stopy těch matic budou stejné. To je jenom tak pro zajímavost, že když se čtete diagonální prvky jedné a diagonální prvky druhé, tak dostanete stejné číslo. No a teď vysvětlím teda, proč se rovnají ty charakteristické polynomy a z toho teda plyne celé to tvrzení jedna. Tak ty se rovnají, protože já udělám zase stejný fígl, jako když jsem vyšetřovala tu geometrickou a algebraickou násobnost, ten jejich vzájemný vztah. Tak já vím, že když vyšetřuji charakteristický polynom matice A v bodě T, tak ten je definovaný takhle. Teďka matice A je podobná matici B, takže můžu napsat, že je to XB, X na méně prvou. A teď tady si tu jednotkovou rozepíšu stejným způsobem, taky napíšu, že je to X krát X na méně prvou. A ještě mezi ně
vložím matici jednotkovou, takže tím jsem určitě nic nezměnila. To je x, i a x na méně prvou. A teď už to jenom hodně uzávorkuju a mám tedy determinant matice x krát matice b minus t krát jednotková krát matice x na méně prvou. A to teda snad všichni věříte, že se to rovná tomu předchozímu. A tady tohle to už je rovno charakteristickému polynomu pro matici B. To už jsme viděli minule, že, nebo jsem zdůrazňovala, že determinant součinu matice jako součin determinantu a nám tam vznikne jednička, takže z toho x a x na méně prvo. Takže dostaneme tohle, což je charakteristický polynom Bčka. No a jak je to s těmi vlastními vektory, proč se zachovává jejich počet? U těch vlastních vektorů ne přímo, že by byly stejné vlastní vektory, ale jejich počet lineárně nezávislých je stejný. Takže když mám vlastní číslo ze spektra těch matic, ta spektra jsou stejná, tak když je něco vlastním vektorem pro matici A, čili když platí takovýhle vztah, tak potom, když použiju tvar matice A, tak zjistím, že je to bx na méně prvou, tady ze předu x, krát x se rovná lambda x. A teďka můžu tady tu rovnost vynásobit z obou stran maticí x na méně prvou, protože ta je regulární a dostanu vlastně b krát x na méně prvou krát x se rovná lambda krát x na méně prvou krát x. Neboli mám následující vztah. Když x je vlastním vektorem příslušným vlastnímu číslu lambda pro matici A, tak x na méně prvou krát x je vlastním vektorem příslušným lambda pro matici B. A samozřejmě, protože mezi nimi je takovýhle vztah, že se jenom násobí regulární maticí, tak když tady jsem jich měla k lineárně nezávislých, tak tady jich taky najdu k lineárně nezávislých a naopak. Takže geometrická násobnost se zachovává. Jo, jedny vůči druhým jsou jenom přenásobeny nějakou regulární maticí. No a tady ty vztahy už jsou jasné z toho, že víme, jak vypadá determinant pomocí vlastních čísel a stopa pomocí vlastních čísel. A teďka teda to, co jsem chtěla zdůraznit, tak na co máte dávat pozor. Takže když chcete zachovávat vlastní čísla, zachovávat geometrické násobnosti, tak můžete dělat podobnostní transformace, můžete tu matici takhle zepředu ze zádu vynásobit x a x na méně prvou. Co nesmíte dělat, jsou ekvivalentní řádkové úpravy, takže takhle píšu, že ekvivalentní řádkové úpravy nezachovávají vlastní čísla. Vlastní čísla, nejenom vlastní čísla, prostě žádné z těch vlastností spektrálních, co budeme vyšetřovat. A proč ne? Tak tady takový jednoduchý případ. Vezmu jednotkovou matici. U téhle jednotkové matice všichni vidíme jednak, jaká jsou její vlastní čísla. To je to číslo 1, má jedno vlastní číslo a rovnou jsou vidět i vlastní vektory, jaké jsou. A já s ní můžu udělat matici takovouhle, vynásobila se minus jedničkou druhý řádek a rázem mám matici, která má dvě různá vlastní čísla, 1 a minus 1, nebo můžu udělat úpravu jinou, udělám úpravu, že přičtu druhý řádek prvnímu a tady ta matice má sice stejná vlastní čísla, ale zatímco tahleta je takzvaně diagonalizovatelná, tak tady ta nebude a vlastní vektory k ním teda nebudou mít ten vztah, že by jich byl stejný počet, že by měli stejnou geometrickou násobnost. Takže nedělejte žádné ekvivalentní řádkové úpravy, když pracujete s maticemi a máte. Já totiž vím, čím to je, no to je tím, že ono dost často je těžký, já už jsem to říkala minule, je těžký vyšetřovat vlastní čísla, tam se prostě počítá ten charakteristický polynom. A člověk má tendenci si tu matici nějak upravit do hezčího tvaru. Ale dávejte na to pozor, protože tím se dá všechno zkazit. Takže teď teda, co je to ta diagonalizovatelnost? Ta se týká právě té podobnosti matic. A sice my se vlastně ptáme, do jaké nejjednodušší možné podoby. Jo, a víte, co mě ještě napadlo? Ještě jedna věc, jenom tak pro vás na zamyšlení. Nebo ne na zamyšlení, spíš na
sami, ne, že byste vymýšleli takový protipříklad, ale sami si vyřešte úkol 3, 2, 3, takže to není úkol, co bych bodovala, jenom se na něj podívejte, 3, 2, 3. A tam je příklad dvou matic, které mají stejné charakteristické polynomy, stejné geometrické násobnosti pro jednotlivá vlastní čísla a přesto si podobné nejsou. Takže tím chci demonstrovat, že to, že nějaké matice z hlediska těch spektrálních vlastností splývají, jako mají stejná spektra a stejné geometrické násobnosti těch jednotlivých vlastních čísel, tak z toho ještě neplyne, že by si ty matice byly podobné. Tak to je takový příklad, kde máte matice rozměru 4x4, na menších příkladech to nejde takhle vymyslet, takže si u nich ověřte, že si podobné nejsou, tak musíte vyvrátit, že by mezi nimi platil ten podobnostní vztah. No a s čím to vlastně souvisí, tak to uvidíte pak v domácím úkolu, co vám zadám. Takže to, proč došlo k tomu, proč došlo jakoby k té vadě, že ta implikace nejde obrátit, to bude souviset s domácím úkolem a s takzvaným Jordánovým tvarem. A my se teď budeme ptát, do jaké nejjednodušší podoby se dá převést matice podobnostní transformací. Podobnostní transformací a tady na tu otázku by se nám líbila odpověď, kdyby to byla do diagonální podoby, neboli podobnostní transformace prostě znamená to, co tam máme zapsané, že násobíme matici x ze předu, x na méně prvou ze zádu a ptáme se, do jakého tvaru to umíme takhle upravit. A ona, ta odpověď na diagonální tvar, nefunguje vždycky, ale souvisí to právě, a to se dá vytušit z toho vztahu, co tam na tabuli zase ještě ukážu, jestli jsem ho tam nechala. Si ho tam asi už nenechala. Jo, nechala. Takže, že ta odpověď není vždycky, že by to šlo do diagonálního tvaru, že by byla každá matice podobná matici v diagonálním tvaru, tak to vy vlastně už umíte v tuhle chvíli vytušit a dokonce umíte vytušit, za jaké podmínky matice takzvaně diagonalizovatelná bude, to znamená, bude převeditelná podobnostní transformací do diagonálního tvaru, neboli bude podobná diagonální matici, tak ono to bude právě tehdy, když bude existovat báze z vlastních vektorů, protože tamhle v té poznámce, co jsem na té druhé tabuli uprostřed ještě nechala, tak je, že když máme bázi sestavenou z vlastních vektorů, tak právě taková báze má tu vlastnost, že matice je podobná diagonální matici a tu roli matice X tam hrajou ty vlastní vektory. Jo? Takže uvidíme, že pouze teda v případech, kdy existuje báze z vlastních vektorů, umíme matice převést až na diagonální tvar podobnostními transformacemi. Tak to je ještě furt úvod. Já to teďka sformuluju, to, co jsem říkala. V podstatě tam není moc co dokazovat, jenom ty definice musím dodat. Takže řeknu, že matice je diagonalizovatelná, když je podobná diagonální matici, diagonalizovatelná, je-li podobná podobná diagonální matici, a konkrétně, co to znamená? To znamená, že existuje regulární matice X a existuje diagonální matice D. Diagonální, že má jenom na diagonále nějaká čísla nenulová všude kolem nuly, tak případně nenulová teda, tak potom teda
takže a se rovná xd, x na méně prvou. Takže tohle to znamená. A rovnou teda věta, která nám charakterizuje, kdy přesně jsou matice diagonalizovatelné, tak není to teda bohužel vždycky. Diagonalizovatelnost a báze z vlastních vektorů. Takže matice je diagonalizovatelná právě, když existuje báze z vlastních vektorů. No a tady není skoro co dokazovat, protože na tuhle tu stranu jsme to vysvětlovali. Když mám bázi z vlastních vektorů, dám si ji do matice x, tak potom platí, že a se rovná xd, x na méně prvou, kde tady jsou narovnány vlastní vektory a v matici d jsou k ním příslušná vlastní čísla po pořadě daná. Jo? Na diagonále jsou vlastní čísla. Po pořadě tady napíšu. Takže tohle je jenom věc, která plyne hned z té poznámky, co jsme měli. Tam jsem to v té poznámce ukazovala, že to takhle funguje. A na druhou stranu samozřejmě, když mám matici, která je diagonalizovatelná, tak to je matice, která má tenhle tvar, že je to xd, x na méně prvou. To je takový vtipný důkaz, když se to napíše jenom na tabuli, tak tady napíšu to samé jako tady, že jo? Akorát to musím jinak okomentovat. Takže teďka mám matici, která je diagonalizovatelná, to znamená, je v tomhle tvaru a tady je akorát potřeba vysvětlit, že v té matici X sedí skutečně vlastní vektory, čili že mám v ruce bázi z vlastních vektorů. A proč tomu tak je, tak to stačí vynásobit ten vztah matici X zprava a dostanu teda, že A na X je X krát Dčko a X krát diagonální matice, to už jsem tam nahoře taky rozepisovala, že právě dostáváme, že tam sedí ta, když ta matice D má na diagonále čísla lambda 1 až lambda n, tak tady sedí postupně takhle ty vektory lambda 1, x1, lambda 2, x2 až lambda n, xn. Takže vidím, že jsou to vlastní vektory té matice A. No, neboli to, co se schovává v téhle matici, vždycky, když je matice podobná diagonální matici, tak co se schovává v té matici X, vlastní vektory, co se schovává v té matici D, na diagonále jsou vlastní čísla a to v pořadí první vlastní číslo přísluší prvnímu vlastnímu vektoru a tak dále. Takže diagonalizovatelnost vypadá takhle a samozřejmě, že v tom praktickém počítání, co používáme, používáme to, že tohle nastává právě, když pro každé vlastní číslo platí, že má stejnou algebraickou a geometrickou násobnost. Takže speciálně, když občas bude příklad, kde jenom máte vyšetřit, jestli diagonalizovatelná matice je a nechce se po vás, abyste hledali vlastní vektory, tak jenom vyšetřujete, jak je to s těmi násobnostmi a máte pak odpověď hned hotovou. No a k té diagonalizovatelnosti ještě dodám pro vás pro zajímavost takovou úlohu, takže je to, tohle to už je úkol, takže úkol dnešní úkol má číslo teda 333, týká se Jordanova kanonického tvaru. Tak je to úkol, který říká, že máte tam k tomu i povídání v poznámce předcházející. Takže úkol, který říká, že sice nejde
každou matici diagonalizovat, to znamená, není pravda, že by každá matice byla převeditelná těmi podobnostními transformací na diagonální tvar, ale každou matici lze převést podobnostními transformacemi na takzvaný Jordánův kanonický tvar. Je tam vysvětleno, co to ten Jordánův kanonický tvar je. A jako bych tak řekla, jsme rádi aspoň za to. Jo? I ten Jordánův kanonický tvar je velice hezký a je tam na něm pěkně vidět souvislost s těmi geometrickými algebraickými násobnostmi vlastních čísel. Takže vy tam máte takový úkol převést dvě matice do Jordánova kanonického tvaru a rozhodnout, jestli jsou si podobné. A to se právě na základě toho Jordánova kanonického tvaru pozná. Takže když budete ten úkol řešit, tak samozřejmě budu radši, když k tomu nebudete studovat žádnou teorii z internetu, si prostě stahovat něco o tom, jak se ty Jordánovy kanonické tvary hledají, ale prostě jenom tak logicky si řeknete, jak musí vypadat vlastní vektory a prostě se nad tím zamyslíte jenom jako bez použití čehokoliv dalšího a vymyslet se to dá bez problémů. Takže to je ten dnešní domácí úkol, abyste se s tím Jordánovým kanonickým tvarem seznámili, ale teda rovnou říkám, že zkoušet z toho nebudu, je to tady jenom pro zajímavost, abyste viděli, že aspoň nějaký tvar existuje, do kterého se všechny matice převést dají, ale diagonální tvar to není. A teďka naopak teda věc, které zkoušet budu, která je taková hezká a má i pěkný důkaz, protože se v něm odkážeme na adjungovanou matici, takže aspoň ji uvidíme ještě jednou. Tak to je... Jo, ještě teď přemýšlím, že by možná nebylo od věci, kdybych řekla... Kdybych ukázala aspoň jeden příklad, že jo, jak se ta diagonalizovatelnost vyšetřuje, tak ještě než prozradím větu, která se říká Hamiltonova Cayleyho věta, a je taková překvapivá, tak ukážu teda příklad k té diagonalizovatelnosti. Takže v praktickém počítání, když tu teorii vstřebáte kolem, tak praktické počítání obnáší následující. Máme matici, já tady vezmu matici 3x3 a je z prostoru C3x3. A co je mým úkolem? Mým úkolem je najít matici D a matici X, takže teda pokud existuje, takže ta D je diagonální a X je v tomhle vztahu. Takže já prostě chci ukázat, že ta matice je diagonalizovatelná a chci najít tu matici podobnostní transformace a tu diagonální matici. Tak jak se bude postupovat? Vyšetří se charakteristický polynom, protože potřebujeme znát vlastní čísla. Tak charakteristický polynom vezmu A minus T krát jednotková matice, dostanu takovouhle matici. Spočítám determinant, takže mám I minus T, když rozvíjím třeba podle posledního řádku, takže I minus T krát minus 1 na 3 plus 3 a škrtám poslední řádek a poslední sloupec a dostávám matici rozměru 2 krát 2, která má determinant T na druhou plus 1. A celkově vidím, že ve spektru leží plus a minus i. A vidím taky, jaké jsou algebraické násobnosti, proto ičko je to dvojka. Algebraická násobnost ička je dvojka a algebraická násobnost minus i je jednička. Takže třeba kdybych rozhodovala jenom o diagonalizovatelnosti a nezajímala mě ta matice x, tak už tady bych si řekla, tak pro číslo minus i už je jasný, že geometrická násobnost je stejná a nemusím nic dalšího počítat. Ovšem, protože já chci hledat i tu matici, která je sestavená z vlastních vektorů, tak pokračuju dál a vyšetřuju ty vlastní vektory k oběma vlastním číslům. Takže teď najdu vlastní vektory k ičku. Jak se hledají vlastní vektory? To se vyšetří homogenní soustava s maticí a minus i krát jednotková. Tam matice a minus i krát jednotková vypadá takhle. Minus i minus 1, 0, 1, minus i 0 a 0, 0, 0. Takže upravím na horní stupňovitý tvar. Tady ten řádek si dám na první místo a přičtu jeho i násobek, tak tím dostanu minus 1, minus i na druhou, což mi dá 0 dohromady. A zjišťuju, že teda rovnou vidím, že geometrická násobnost toho i je taky 2, že existují dvě lineárně nezávislá řešení a jak ta řešení vypadají, tak to je vlastně ten podprostor
P s indexem I a ta dvě lineárně nezávislá řešení, takže volím jedničku a nulu a dopočítám a volím nulu, jedničku a dopočítám a dostanu, že na prvním místě je Ičko. Takže mám takovéhle dva lineárně nezávislé vektory. A teďka ještě vlastní vektory k tomu číslu minus i. Tak ten, to bude vlastní vektor, můžu takhle rovnou napsat, protože ten bude jenom jeden lineárně nezávislý. A to mám matici, ve které přičítám ičko na diagonále, takže to je matice A plus I krát jednotková. A řeším homogenní soustavu, teda s maticí I minus 1, 0, 1 I, 0 a 0, 0, 2 I. Takže po úpravě na horní stupňovitý tvar dostanu 1 I, 0 v prvním řádku. Teďka odečtu I násobek a zase se mi to vynuluje, takže píšu si nulový řádek na poslední místo a tady místo toho 0, 0, 2 I napíšu 0, 0, 1. A najdu řešení, teda jedno řešení. Tak teďka je to proto P minus s indexem méně I a jak vypadá řešení, tak na posledním místě musí být 0, tady jednička a tady je pak minus Ičko. No a odpověď je, že teďka bez jakéhokoliv dalšího počítání z teorie vím, že matice X je sestavená z vlastních vektorů, tak si je tam postupně napíšu, tak mám vektory 0, 0, 1, I 1, 0 a minus I 1, 0. A matice D je sestavena z vlastních čísel, má na diagonále vlastní čísla a to v odpovídajícím pořadí. Takže tohle jsou vektory příslušné Ičku, takže ta matice D bude mít na diagonále Ičko, Ičko a poslední přísluší minus I, takže na posledním místě pak bude minus Ičko, jo, na té diagonále. A samozřejmě na základě té teorie už víme, že tím je teda ta úloha vyřešena a jinak, kdo ještě nevěříte té teorii úplně, tak si můžete teď pronásobit, že jsme to našli dobře a že opravdu sedí ten vztah. Takže to už nechám na vás. No a teď ještě aspoň máme motivaci k té Hamiltonově Cayleyho větě, protože já teď udělám to, že rozepíšu ještě trochu víc charakteristický polynom. Dostanu minus t na třetí plus i krát t na druhou minus t plus jedna minus t plus i a ukážeme, že každá matice, takže my to teď ukážeme zatím jenom pro tu jednu konkrétní matici, že každá matice je takzvaně kořenem svého charakteristického polynomu, což znamená, že já teďka místo těch téček tam dám matici A, místo jedničky tam dám jednotkovou, takže ukážu, že PA v bodě A, což znamená minus A na třetí, to znamená Ačko krát Ačko krát Ačko, plus I krát A na druhou, minus Ačko plus I krát jednotková matice, že nám dá matici nulovou. Takže tohleto se musí stát, protože Hamiltonova Cayleyho věta, kterou budeme dokazovat za chvíli, říká tohle zajímavé tvrzení, že každá matice je kořenem svého charakteristického polynomu. No a tady jenom pro tu naší matici zkontrolujeme, že to platí. Takže když ji umocníme na druhou, tak to už budu psát někam dál. Nebo konec konců to asi nemusím tady násobit, to vy mezi tím, co já budu mazat tabuli, tak si pronásobte ty matice a zkontrolujte, že skutečně tamhle ten vztah platí. Minus A na třetí plus I krát A na druhou minus A plus I krát jednotková, že vám dá matici nulovou.
No, takže když sformuluji, co říká obecně Hamiltonova Cayleyho věta. Hamiltonova Cayleyho, tak ta věta říká, že když mám libovolnou matici z CNN a její charakteristický polynom nech má koeficienty nějaké beta n t na n tou. My to jako víme, že beta n je minus 1 na n tou. Víme, že tady pak koeficient beta n méně 1 zase jak vypadá ve vztahu ke stopě matice. A u toho posledního koeficientu víme, že je roven determinantu, ale to mě tam teď nezajímá. Já tam jenom potřebuji nějak označit koeficienty. Tak nech má charakteristický polynom takovýhle tvar. Potom platí, že PA v bodě A, což teda řeknu, co obecně znamená, takže charakteristický polynom, kam za tu proměnou dosadím matici A, tak to znamená, že vezmu beta N krát A na N tou, beta N méně 1 krát A na N méně 1 a tak dále, až plus beta 1 A, a tady musím u toho beta 0 vložit jednotkovou matici, tak platí, že tady ta matice výsledná bude nulová. Takže stručně řečeno, každá matice je kořenem svého charakteristického polynomu. A u toho důkazu si budu půjčovat tu naši znalost pro matici adjungovanou. A abych to mohla udělat, tak zvlášť ošetřím případ, když n je rovno jedničce. Takže když n je rovno jedné, tak matice je prostě jenom jednoprvková. Charakteristický polynom je A1, 1 minus T. A samozřejmě, že já, když tam za to A dosadím, tak dostanu, že vychází číslo 0, takže tam to sedí. A když N bude aspoň dvojka, tak teďka já udělám takovou věc, že vezmu matici A minus T krát jednotková pro každé komplexní T a matici A minus T krát jednotková adjungovaná. No a kdo si z determinantu pamatujete, jaký vztah dostanu, tak tušíte, proč to dělám, protože mě tady vyskočí determinant té matice, což je charakteristický polynom v bodě T, krát matice jednotková. Jo, tak tady to ještě takhle přepíšu. Vyjde mi PA v bodě T krát matice jednotková. No a teďka co budu chtít ukázat, tak já budu porovnávat koeficienty. To jsou na obou stranách vystupují matice, ve kterých figuruje v každém prvku proměnná T. Každý ten prvek se dá vnímat jako polynom proměnné T. A já budu chtít ukázat, že z té, no, budu porovnávat prostě koeficienty u těch jednotlivých mocnin T a budu z toho něco vyvozovat. Tu svou rovnost, to, že PA v bodě A dává 0. Takže pojďme se na to podívat blíž. Tak A minus T krát jednotková matice, to si tady opíšu. A teď si vzpomenem, jak se počítá matice adjungovaná. Takže když děláte matici adjungovanou, tak každý prvek vzniká tak, že tady v tomhle tom berete algebraické doplňky. To znamená vždycky nějaký minus jedničku na I plus J, a potom tam škrtnete i tý řádek a jetý sloupec a uděláte determinant zbytku. A když teda škrtnete jeden řádek a jeden sloupec, tak vám tam zůstávají polynomy, které jsou maximálně stupně n méně 1. Takže prvky, takhle zatím napíšu, že prvky téhleté matice, když víme, co to znamená matice adjungovaná, tak prvky jsou polynomy stupně maximálně n méně 1. Jo, škrtnu jeden řádek, škrtnu jeden sloupec a udělám determinant zbytku a to je matice, která má těch téček tam maximálně n.
na v řádcích a ve sloupcích. Takže já můžu udělat to, že takovou matici, jejíž polynomy jsou stupně maximálně řádu n-1. Já tady uvedu takový konkrétní příklad. Vezmu třeba matici, jejíž prvky jsou polynomy stupně maximálně 2. Tak nechť vypadá třeba takhle. Tak já ji teďka zapíšu jako t na druhou krát matice, která obsahuje ty koeficienty, co jsou u t na druhou. Takže tady je jednička, tady nula, tady minus jednička, tady nula. Potom vezmu t a krát zase matice, která obsahuje ty příslušné koeficienty, a plus t na nultou krát matice, která má zase ty koeficienty u těch konstantních členů polynomu. Takže to vypadá takhle. Neboli já to tady udělám obecně. Já mám matici, jejíž prvky jsou polynomy stupně maximálně n-1 a já si ji zapíšu jako součet těch jednotlivých matic, které vystupují u těch jednotlivých mocnin t. Takže já takhle napíšu, že to je nějaká suma t na j tou a b je, a to b je jsou ty jednotlivé matice, co jsou u těch příslušných mocnin t. Jede od nuly do n-1. No a my uvidíme, že vůbec nebude hrát roli ten úplně přesný tvar toho B je. Tak a na druhé straně mám teda ten charakteristický polynom, který už si rozepíšu, takže to je beta n t na n tou až plus beta 1 t plus beta 0 krát matice jednotková. No a teďka, protože my víme, že dva polynomy se rovnají, když se rovnají koeficienty u jednotlivých mocnin t, tak dva takové jako maticové polynomy, na obou stranách jsou matice, jejichž prvky jsou polynomy, tak se rovnají právě, když se rovnají ty matice, které jsou u příslušných mocnin t. Jo, takže to nevím, jestli mám ještě jednou, to radši zopakuju. Takže na obou stranách máme matice, jejichž prvky jsou polynomy, a aby se ty dvě matice rovnaly na té pravé a levé straně, tak se musí rovnat matice, které vystupují u těch jednotlivých mocnin T, jo, na té pravé a levé straně. Takže já se jdu koukat, jaká matice vystupuje u mocniny T na N. Tak tady na té straně, když chci vyrábět mocninu T na N, tak tady má maximálně T na N méně prvou, takže musím vzít minus T krát jednotková krát matice T na n méně prvou krát bn méně 1. Takže ta matice je minus bn méně 1 na téhle té straně, co je u toho té mocniny T na n. A na téhle straně je to matice bn beta n krát jednotková. No teďka u T na n méně prvou mám tady teďka, mi vznikají jako dvě matice. Jedna vzniká, když tady vezmu t na n méně prvou a násobím to tím áčkem, takže to je matice a krát bn méně 1. A druhá mi vzniká, když tady vezmu t a tady vezmu mocninu na n méně druhou, takže dostanu minus bn méně 2. A na druhé straně mám teda beta n méně 1 krát jednotková. No a takhle pokračuju dál. Pokračuju dál, u mocniny T na prvou se podívám, tak u T na prvou tady mám A krát B1 a minus B, jo ne, pardon, A krát B 0, ne 1, ale 0 tady musí být, když tady mám, jo takhle, tady mám Ačko a tady mám mocninu T na prvou, pardon, tak to pletu. A tady mám T, tak tady musím mít T na nultou, tak tady bude minus B0. Takhle. A na pravé straně je u T B, beta 1 krát jednotková matice. A teďka to poslední, co je u T na nultou. Tak u T na nultou, abych tady vyrobila, tak musím vzít A krát B0. Tam je koeficient T na nultou. A krát B0. A na pravé straně mám beta 0 krát jednotková. No a teď se s tím udělá následující operace. Teďka potřebuju tady na té pravé straně ze všech těch rovnic, co mám,
vyrobit ten můj charakteristický polynom, kde jsem za proměnou dosadila Ačko. Takže co se tady bude dít, je, že se to vynásobí A na N tou, takhle zprava jdu násobit krát A na N méně prvou, nebo zleva se mi to hodí. Zleva budu násobit všechny z téhle strany, ze předu. A krát tady bude Ačko a tady nic. Takže co se tady bude dít, co budu dostávat za výsledky? Tady bude minus A na N tou a Bn méně 1 a tady bude beta N A na N tou. Teďka tohle se vynásobí A na N méně prvou, takže vznikne A na N tou, A na N méně prvou a tady A na N méně prvou. No a takhle se pokračuje dál. Tady se násobí Ačkem, takže vznikne A na druhou A krát B0 a krát Ačko tady a tady ničím. No a teďka, když se všechny tyhle ty věci vysčítají dohromady, tak na téhle straně mi vyjde charakteristický polynom, kde za tu neznámou, za tu proměnou dávám Ačko. A na téhleté straně, když se podíváte, tak se mi postupně všechny ty matice poodečítají. Minus A na N tou Bn méně 1 s plusem. Teď tady je minus A na N méně prvou Bn méně 2 a v tom následujícím řádku se to zase odečte. A takhle postupuju dál, až se mi tady vykrátí i ten poslední, i ta poslední matice. Takže na levé straně mi vychází nulová matice. A tím je teda dokázáno, že je skutečně matice kořenem svého charakteristického polynomu. A jinak a tady ten důkaz je samozřejmě jako takový co nejelegantnější možný, proto se tam cpala ta adjungovaná matice. Vy se můžete sami zkusit zamyslet, co byste vymysleli, kdybych vám dala úlohu, dokažte, že matice je kořenem charakteristického polynomu, jestli byste na to taky nějak přišli třeba jiným způsobem. Tak to jenom tak sami zkuste bez návodu. No a teďka ještě nás budou zajímat operátory a u operátorů vlastních čísel operátorů je to tak, že se musí řešit dvě věci, takže operátory ty už tak nějak se pokusím shrnout rychleji, ty už nebudu takhle pitva. Takže vlastní čísla a vlastní vektory operátorů. A musí se teda řešit dvě věci. První problém je, když jsme na prostoru nekonečné dimenze s operátory, tak tam neumíme nic. Tam prostě nemáme nic jiného k dispozici, než hledat vlastní čísla a vlastní vektory přímo z definice. Takže žádný charakteristický polynom, žádný řešení homogenní soustavy, prostě jenom podle definice. A když jsme na konečné dimenzi, tak tam se bude muset dávat pozor na těleso a to rovnou pochopíte z definice vlastního čísla operátoru. Protože když jsme s operátorem prostě nad prostorem, který je nad reálnými čísly, tak samozřejmě vlastní čísla tomu musíme přizpůsobit a sahat jenom zase do těch reálných čísel. Takže definice zní tak, že když mám lineární operátor na prostoru V, kde V je vektorový prostor nad tělesem T, pak nazvu vlastním číslem číslo z toho tělesa, takže pak lambda z tělesa, to takhle podtrhnu, je vlastním číslem toho operátoru, pokud existuje nenulový vektor z Včka, takový, že a na x je rovno lambda x. No a teď jinak ty definice fungují podobně, takže co je spektrum? Co je spektrum? Prostě množina vlastních čísel toho operátoru. Co je P lambda? P lambda je prostor všech vlastních vektorů příslušných lambda spolu s přidáním nulového vektoru, takže takovéhle vektory to jsou. Stejně tak, jako v tom případě matic se dá
definovat geometrická násobnost vlastního čísla lambda jako dimenze toho P lambda. A to je teda asi to hlavní, co se dá říct obecně. Takže pozor na to, že se pohybujeme jenom v tom tělese, které je dané tím vektorovým prostorem. A rovnou teda, abyste viděli, jaká situace nastává, nebo ještě takhle, ještě věta o lineárních kombinacích vlastních vektorů, zase, že je to vlastní vektor, když děláme lineární kombinaci vlastních vektorů příslušných vlastnímu číslu lambda, tak určitě za stejných předpokladů máme lineární operátor na V obecném vektorovém prostoru, klidně nad nekonečnou dimenzí, s nekonečnou dimenzí, tak platí, že to P lambda je podprostor a speciálně, když uděláte obraz toho P lambda, tak zase spadnete do P lambda. Je to takzvaný invariantní podprostor, on vám vždycky s tím vektorem z toho P lambda se zase trefíte jenom na násobek toho vektoru, že jo, když je to vektor vlastní. Takže to, že P lambda je pod prostorem, že teda lineární kombinace vlastních vektorů jsou zase vlastní vektory nebo nulový vektor, tak to je z toho důvodu, že když se podíváte na tuhle rovnost, tak ty vektory x jsou vlastně vektory z jádra operátoru a minus lambda krát i. Jo, dá se říct, že to P lambda je jádro operátoru a minus lambda krát identický operátor a jádro je vždycky pod prostorem, takže proto vlastní podprostor je opravdu pod prostorem. A teďka teda ta patologická situace, aspoň jeden příklad udělám a ten druhý se podívejte pro operátor derivování sami, tak ukážu, že operátor integrování na rozdíl od všech matic, viděli jsme, že každá matice má vlastní číslo, tak operátor integrování nemá žádný vlastní číslo a ukážeme, proč tomu tak je. Takže vezměme si operátor integrování na prostoru všech polynomů a ukážeme, že spektrum toho operátoru je prázdná množina. Tohle to chceme dokázat. Takže ptáme se, jestli je to pravda. A budeme vycházet přímo z definice, takže chceme zjistit, jestli existuje nenulový vektor, nenulový polynom x, který se rovná lambda krát x. Takže s na x se rovná lambda krát x pro nějaké lambda komplexní. Tady to těleso je vlastně nejširší možné. Tak když má platit takováhle rovnost, tak to znamená, že pro každé komplexní téčko s na x v bodě t se má rovnat lambda krát x v bodě t a my si ten polynom nějak označíme, takže má koeficienty alfa 0 až alfa n méně 1 t na n méně prvou alfa n t na n tou. A jak na něj působí operátor integrování, tak to víme, že dopadne tak, že vznikne alfa 0 krát t, alfa 1 t na druhou lomeno 2 t na n tou lomeno n, alfa n t na n plus prvou lomeno n plus 1. Takže to je to, co bude stát na té levé straně a na té pravé straně se lambdou vynásobí tady toto. Jo, lambda krát tady ten výraz. No a teďka odlišíme situaci, kdy lambda je nula a kdy lambda není nula a uvidíme, že ani v jednom případě to nefunguje. Takže když je lambda nula, tak tady ta pravá část je nulová. Neboli ten polynom, co stojí tady, tady je jeho hodnota v bodě t pro každý téčko, tak tenhle ten polynom musí být nulový. A co znamená být nulovým polynomem? To znamená mít sami nulový koeficienty. Takže z toho je vidět, že každé z těch alf od alfa 0 až po alfa n musí být samé nuly. A když to mají být samé nuly, tak jediný vektor, který vyhovuje, je nulový polynom za to x. A to není vlastní vektor, takže nulový číslo nemůže být vlastním číslem, takže tohleto nepatří do spektra. A když vezmu libovolné nenulové komplexní číslo, tak co se stane teďka?
tak aby se rovnaly dva polynomy, tak se musí rovnat jejich koeficienty u jednotlivých mocnin T. A z toho dostanu, že lambda krát alfa nula se musí rovnat nule, protože tady není konstantní člen, že jo? To je to, co ten operátor integrování dělá. Z toho mi ale vyplyne, že teda alfa nula musí být nulové číslo. A teďka se koukám k tomu, k té mocnině T a dostanu, že alfa 1 se rovná a na levé straně už vím, že alfa 0 je 0, takže žádný další Tčko na prvou se tam nevyskytuje, takže tady bude zase 0. A tak dále, když už alfa 1 je 0, tak dostanu, že u toho T na druhou alfa 2 se rovná 0 a tak dál a dostanu zase, že jediná možnost je, že x by byl nulový polynom. A mám teda dokázáno, že ani nenulové číslo žádné není ze spektra operátoru integrování. Takže tohle je příklad, kdy selhalo, kdy neselhalo těleso. Těleso bylo nejširší možné, ale vadí tam ta nekonečná dimenze. A ukážeme ještě, co se může dít, když jsme na konečné dimenzi. A přesto teda můžeme mít operátory, které nemají žádné vlastní číslo. Tak ten druhý příklad, který ukazuje, jako k jakým situacím oproti těm maticím dochází, tak ten druhý případ je pro lineární operátor na prostoru R2 a vezmu si jeho matici ve standardní bázi, která vypadá takhle. A když se nad tím zamyslíte, co ten operátor dělá, tak on nám otáčí vektory a to o 90 stupňů proti hodinovým ručičkám. A ono to tak nějak je jasný, že když vám něco s těmi vektory točí, tak nebude existovat ten vlastní vektor. Už z toho důvodu, že tenhle ten vektor prostě nic nenatáhne v tom samém směru nebo neskrátí, jo, jako to bylo. Takže ať ho pustíte na jakýkoliv nenulový vektor, tak on ho vždycky otočí a nezachová ho v tom směru. Takže je jasné, že vlastní vektory nemá. A proč nemá teda žádná vlastní čísla, když bychom to vyšetřovali na základě těch našich znalostí, tak tohle to nechám na vás, to jenom ukažte, že já napíšu sami, protože já ukážu pak metodu, příště teda ukážu metodu, jak to souvisí s maticí a že to je všechno z té matice vidět, ale teď jsem to zatím nekomentovala, tak to nechám na vás. No, dobrý. A příště teda jenom ukážeme, že opravdu jediné, co se děje na konečné dimenzi, takže přesuneme se na konečnou dimenzi a jediné, co na té konečné dimenzi se musí hlídat, tak je, že jsou vlastní čísla, jsou čísla z tělesa, takže oproti maticím se prostě vyřazují ze hry ty, co do tělesa, ty kořeny charakteristického polynomu, co nepadají do tělesa. Tak jo, tak to je všechno. Takže úkol zase do pátku. Ten Jordanův kanonický tvar. A fakt budu ráda, když si to rozmyslíte sami. Jo. Neotvírejte literaturu k tomu, je to zbytečný. Jenom na základě toho, co je ve skriptech.